10, 5, 4, 3, 2, 1, start. Pravá 6, odbox. Pravá 1, z vesnice na horizont. Levá 3. Do pravý 4 přes horizont. 50. Pravá 1, 100. Na rovnej. Na horizont s levou 2. Horizont s levou 2. Pravá 2 přes horizont, 50. Pravá 1 a brzdy, pravá 3, brzdy, horizont s levou 4, blbá prodat. Vesnice pravá 2, 50, na rovnej, pravá 2, s levou 1. Na horizont s pravou 3, 30. Odboč hned, levá 5, na horizont 100. A levá 6, jo, až tam. Levá 6, do pravý 3 dlouhý. Pravý 3 dlouhý, pravá na horizont. A horizont 50, a horizont 30, a pak bude pravá 5 dlouhá. Tak. Pravá 5 dlouhá. Do levý 1 a levý 5. Levá 5. Šutry, to stejně. Pravá 5 předem, šutry 30. Levá 1, 150. A horizont s levou 5, přes horizont do 6 prodat. 50, přes horizont klesá a prsty retardér zleva, levá 6, 30. Levá 1, na plnou 200, na rovnej, na plnou kolem rybníku a pravá 4 gumy. Levá 1, na horizont s levou 1, 100. Horizont 50 a levá 3 dlouhá. Levá 3 dlouhá. Do pravý 4 přes horizont předem. Levá 3 dlouhá. Do pravý 4 přes horizont předem utáhne. Utáhne. 250. 250. Pravá 3 středem, 50. Bude. Tady. Pravá 3, 250, teď? 50, pravá 2, naplno 150. Levá 1, vlevo plbá, 50. Na horizont u křížku, z levou 2 přes horizont. Horizont s levou 3 dlouhou, klesá. Naplno 200 k plotu. Dál. S pravou 1, naplno. 400, na rovnej a u stromu odboč do levý 6. Levý 6, 150. Vesnice na horizont, odboč do levý 9 za gumy. Levý 9 za gumy, 50. Hezky. Pravá 1, 30. Pravá 3 na horizont. Pravá 3. Levá 2 přes horizont, do pravý 1, 150. A levá 1, brzdy, pravá 3 přes horizont. 100. Pravá 3, 100. Na rovnej ke stromům s levou 1. Dál. 50 na rovnej, do pravý 6, klouže. A levá 1 dlouhá, za břízu, na horizont 50, naplno. A pravá 2 do levý 3 guma, 50. Do levý 3 guma, 50. Na horizont odboč do pravý 6, klouže středem prodat. Pravou 6 prodat. Levá 1 na rovnej a horizont s pravou 6 prodat, hrozně blbá. Levá 1 dlouhá, do levý 8. Tady.
Vesnice do pravý 8.50. Na horizont na rovnej 100. A brzdy levá 4, do pravý 4, odboč z vesnice. Pravý 4, odboč z vesnice. Levá 2, levá 1. Na horizont a brzdy levá 3. Pravá 1, horizont s levou 3 a brzdy pravá 4 dlouhá přes horizont. A brzdy pravá 4, do levý 2. A bacha levý 6, 30. Levá 6. Levá 3, 200 středem a levá 1, pravá 3 dlouhá, na horizont s pravou 2. Brzdy do levý 3. Pravá 2, levá 2, na horizont do vesnice a horizont pravá 2, brzdy do levý 6, blbá, před bará. Pravá 8, z vesnice, na horizont 50. A levá 7 bude? Levá 7. Levá 7. Levá 3, 30. Pravá 4, do pravý 7 utáhne a klouže. Pravá 7. Na můstek odboč do levý 5. Pravá 1 do vesnice, na horizont s levou 1, 30. Na plno levá 8, z vesnice 50. Pravá 5 dlouhá, na horizont s levou 1 naplno.